Nyní zamíříme do jedné z kopřivnických místních částí, konkrétně na fotbalové hřiště v Lubině, kde se konalo obecní fotbalové derby Spartaku Lubina. Fotbalové odpoledne bylo zahájeno turnajem dětí starší a mladší přípravky Spartaku Lubina, které si mohly do týmu přizvat i své sourozence, kamarády či sousedy. Děti byly rozděleny do 5 družstev a hrálo se systémem každý s každým. Pro všechny děti nechyběla za účast v turnaji drobná odměna. Následovala soutěž v penaltách pro děti, kterou vyhrál Šimon Kresaň z Lubiny. Poté následovalo lubinské derby, které odehrály dva týmy, z nichž jeden sestavil Stanislav Čulák a druhý Tomáš Chromečka. Delegovaným hlavním rozhodčím byl Aleš Boháč. Výsledek vyrovnaného utkání byl 2-1 pro tým Stanislava Čuláka. Soutěž v penaltách pro dospělé poté vyhrál Filip Štefek, druhý byl Matěj Mikulenka a třetí Adam Hanus. Letošní druhý závod na kopřivnickém plochodrážním ovále začal v 16:30 slavnostním nástupem, který byl v tomto závodě specifický. Jezdci totiž netušili, za který tým budou bojovat. Jezdce si vybírali teprve při slavnostním nástupu manažeři a majitelé generálních sponzorů firem SPT a Profil Team. Závod byl totiž soubojem právě těchto firemních týmů. Souboj nakonec vyhrál tým Luboše Halamíka Profil Team. Ten nazbíral ve složení Jan Macek, Lars Skupien, Dustin Lukaščik, Jan Jeníček a Radek Bambuch 49 bodů. Porazili tak tým SPT Tomáše Halamíka o 10 bodů. Ten byl ve složení Jakub Valkovič, Jarda Petrák, Jakub Oleksiak, Vojta Šachl a Jan Hlačina. Ti doplatili na pády svých jezdců a hlavně pád Vojty Šachla, který byl nucen na doporučení lékaře po pádu z prvního místa v 7. jízdě odstoupit ze závodu. Již čtvrtý ročník závodu s názvem Žoržovy hrby se konal v rámci Lašské běžecké ligy. Jedná se o krosový závod vedený po vnějším travnatém okruhu v rámci areálu atletického stadionu Emila Zátopka. Délka jednoho okruhu je přibližně 900 metrů, přičemž na trase se nachází několik přeběhů po asfaltovém, popřípadě betonovém povrchu. Závodníci mohli použít atletické tretry s krosovými hřebíky v délce až 15 mm, popřípadě vhodnou krosovou obuv. Ženy běžely úsek dlouhý 3,6 km a muži 5,4 km. Nejrychlejším běžcem byl Jakub Ambros a díky toho se vyšvihl na celkové první místo letošní Lašské běžecké ligy. Pavel Cimbální, který před závodem vedl, se jej nezúčastnil. Na třetím celkovém místě mu již na záda dýchá Milan Vinklárek se ztrátou 24 bodů. Mezi ženami byla nejrychlejší Veronika Hanko z Veřovic. Daniela Valová a Anna Balážová z atletického klubu Emila Zátopka brali druhé a třetí místo. Celkově vede ženskou kategorii s přehledem kopřivnická Martina Mazáčová. Jakub Procházka má za sebou 6. a 7. kolo československého autoslalomu, kde zažil premiéru na této trati. I přesto dokázal po 6. v řadě zvítězit a také si připsal vítězství mezi juniory. Druhý den dostal nabídku od Stoked Racing týmu startovat jako třetí jezdec se špičkovým vozem Porsche GT4 RS. Po dvou jízdách držel první místo, až ve třetí jej předjel David Nemček a Jakub tak skončil celkově druhý. Poté Jakuba čekal další závod, tentokrát do vrchu v Násedlovicích u Kyjova. Pátek večer však Jakub a trenér Tomáš onemocněni a museli se vrátit domů bez bodů. Po 7 odjetých závodech drželi v průběžném pořadí všechny 3 první místa. Fotbalisté Kopřivnice mají ve vyšší lize, do které postoupili, odehrány 3 utkání. První utkání proti Starému Městu nebylo vůbec jednoduché a kopřivničtí tak prohráli 3-0. Ve druhém utkání si naši spravili chuť a přivítali doma Jablunkov, který porazili 5-1. Ve třetím utkání zajížděli do Horní Suché, kde si nakonec poradili s domácími díky 2 brankám Tomáše Sochy. Hokejisté sehráli 2 přípravná utkání, první proti Valašskému Meziříčí, které porazili 4-3 a druhé proti Havířovu, kde s přehledem zvítězili 6-1. Ještě je čekají 2 přípravné zápasy. Jeden bude odveta proti Valmezu a druhý proti Novému Jičínu. Letošní pouť pohárem zahájili Vikingové hladkou výhrou nad Sokolem Frenštát. Svému okresnímu konkurentovi postupně nastříleli rovný tucet branek a pouze jednou inkasovali. Další utkání je čeká v neděli 3. září proti Paskovu. Fotbalisté Vlčovic Mniší odehráli 3 zápasy. V prvním remizovali proti Klimkovicím 1-1. Poté doma přivítali Jeseník, který je v druhé půli udolal a zvítězil 0-4. Poslední utkání sehráli venku proti Fričovicím a výsledkem 0-1 zvítězili.
Skvělých výsledků dosáhla běžkyně atletického klubu Emila Zátopka Kopřivnice Anna Slívová na mistrovství světa juniorů ve skyrunningu v italském středisku Gran Sasso, kde v obou závodech, kterých se zúčastnila, skončila v elitní desíce. Rodák z Kopřivnice Hynek Bartoň má za sebou unikátní týden. 19-letý tenista absolvoval vedle turnaje ITF M25 v polské Bělsko-Biale také domácí šampionát v Ostravě. Zatímco v Polsku dokráčel až do nedělního finále a zajistil si důležité body do žebříčku, na mistrovství republiky pak zkompletoval dvojité vítězství.